Až na jižní pól se donesla zpráva o tom, že Noé staví veliký koráb, do nějž shromažďuje všechna zvířata na světě. I naše rodina tučňáků se rozhodla, že se pokusí dostat na palubu. Hej, našel jsem tučňáka! Sorry. Zase se nepřezul. Hele, tučáci, kam to vlastně jdete? Do tisu, pojďte taky do tisu. Kluci, slyšeli jste to? Všichni jdou do tisu. Co tam asi bude? Co myslíte? Jo, měl bychom jít taky do tisu. Počkat, ale my nevíme, kudy se jde do tisu. Jo, možná tam nebo tam. Co to bylo? Kámo, ty máš tak čistou ruku. Pásni ještě jednou, pásni. No tak. Pásni mě. Teď hned, teď. Co to bylo? To bylo vajíčko. To jde do tisu. Ne, to nejde do tisu. Cože? No to bych se hádal. Určitě jde do tisu. Co? Jdeme za ním. Pojďte. Musíme si pomáhat. Hop. No hoši, to bylo teda fous. Racek. Ahoj. Kram. Tak už není Racek. Jo, škoda. Co? Hele, neměli jsme mu třeba pomoct? Jo, ale teď už to je jedno. Co? Jak vlastně dělá tu leň? 3 na 1. 3 na 1? No to teda není sfér, co hoši? Vážení diváci, je mi ukrutná zima, ale stejně si v dnešním díle Raditáka Leskotáka povíme, jakým způsobem elektroniku nepoužívat. Karle, ukaž jim to. A jaký teda nemáme používat tu elektroniku? Cítím se jako pták. Mamo! Zachraň to vejce. Kámo, bylo dobrý? Smrdí ty zuby. Vyčisti si zuby! Když jsem to teďka řekl jsem to přesně. Ne, to jsi teda neřek! Jo, to jsem teda řekl. Ne, neřek! Ne, každý přece ví, že jsem to řekl já. Fuj! Smrdí, toto Hustý. Fakt jsme to dokázali. Ty vado, to byla vzrušo! Jej. Pánové, páseme si. Hele, vejce. Ahoj, vajíčko. Já ty malý rostomlý trobečku. Co to je? Fuj, já se to mám mezi zubama. Já nemám zuby. Ahoj, máte doma uklizeno? Já jsem si teda zapomněla uklidit trenky, ale... Trenky? No, já jsem to fakt nestihl, no, bylo to hrozně... Buď tichá, to přece nemusí vědět. Každý správný tučňák má uklizeno. Přesně jako my. Víš? Hodnej tučňáček. Každý tučňák je pořádný. Tak to já teda moc pořádnej, ale nejsem. No já teda jsem. Šimone? Ne, to jsem byl já.
českém znění účinkovali Daniel Pokorný, Daniela Jariová, David Strádal, Šimon Zoubek, Monika Palátková a Lucie Filipová. Vítejte na palubě!